Tak, čau lidičky. Ahoj. Jsme tady opět s Helixem a budeme hrát Minecraft Skyblock. Možná vám to přijde jako jen tak Skyblock, ale nevím, kam se to podívat. Jo, tady. Tady je knížka, informace o tom, že můžete si to přečíst, jestli chcete. Tak, máme tady Main Island, Desert Island, Stronghold Island a Lucky Island. Máme tady, my jsme na Main Island a tady máme úplně všechno. Jak si to vyvádíš? Potřebujeme bloky. Na most. A jo. To je jedno. No jo. Zničíme první tady. Vrstvu. Ano. Znovu zrodit se. Ano. Počkej, mám tady ponechat inventář. Máme ještě ponechat aspoň jeden blok, aby měli ten trávník. Jo, to je pravda. Tak já... Tak můžeme jít další vrstvu. Vidím, že tady ještě něco je. Tak tohle potřebujeme. Tohle ne. Tohle taky ne. No vlastně tohle jo. Ale tohle ne. Okamžité znovu zrození ne. My jsme s Helixem tenhle svět už jednou hráli, takže docela víme, kde jsou ty ostrovy. Já nám givnu nějakou... Ne, žádný givování. Žádné. Žádný takový. Žádný takový. Tak. Já myslím, jo, ještě zničíme tady nějak. Tu. Jo, nic. Negivuj. Tak, musíme nechat jeden blok. A jeden blok, na kterým bude ten strom. Mhm. Já myslím, že bychom to měli nechat takhle. Kolik má... Proč to děláš ještě jeden level? Vlastně. Dobře, tak ještě si natěžíme jednu tu vrstvu, dobře. No protože pokud zakazuješ mě dívnout něco, tak... Jo, to je pravda. Jo, dobře. Jo, asi si myslíte, že tohle je hrozně nějaký... blabla video, ale no. My si jenom potřebujeme nějakou hlínu. A já myslím, že bychom měli asi já jenom tady dám nějaký ty hlíňáky, blavňáky. Potřebuju, abys šel na stranu. Moment. Běž. Ještě. Jo. Úplně někam. Tak skoč z toho ostrova. Kam budeš strojit ten most? Jaký most? Most do dalšího ostrova. Hej. Tady jsem chtěl dát cobblestone generátor. Aha. Fajn. A ty se do toho nepleť, prosím. Asi to dělám přebytečně velký. Ne. Spíš malý. Ježiši, my budeme mít hodně málo hlín. Lixi. Nechlíkej mi, že si vyplýtoval všechny ten bombíl na strom, který ještě k tomu ani nevyroste. Vypadá tak. Lixi, ty jsi úplně blbej. Pardon. Ty jsi úplně blbej. Úplně. Proč ti napadlo? Jak doslova tohle může vyrůst? Když... No, tak já na to kašlu prostě.
No co? Tak. A myslím, že když to rozbijem, tak jo. Ježi jo. Tak magma utěká do... Já jsem to položil malinko blbě. Já si vezmu tohle. A vezmu si... Oh, jo, tohle bude trvat. Tohle bude trvat. Dobře, tak. No jo, já už asi... Ne. Já nevím. Nic se nestalo. Vůbec nic se nestalo. Neboj se, že saplingy spadnou do toho voidu. To je v pohodě, ale za nima když tak skočí. Za saplingem? Já myslel, že to dřevo spadlo. Ha? Ta magma teče až pod ostrov. A proto mě vyrábí se kamen. Co? Magma teče až pod ostrov. Tam je, máš tam díru. Co? Jakou díru? Žádná díra není. Pod magmou. Tady nic není, hele. Aha, tak jo. Sám si skoří do té vody a podívej se. Příště. Je tam díra. Není, prosím tě. Prosím tě, ty blbe, není. Je. Skoč do té vody a podívej se sám. Tady nic není. Helixi. Běž do té vody. Jsi hrozně divný. Sám říkáš to, co... Hele, diváci, že tam není žádná díra. Že ano. Že ano, napište do komentářů, jestli si myslíte, že tam je láva. Já si to teda nemyslím, možná jsem slepej. Ale já si teda nemyslím, že tam je nějaká láva, která by tam tekla. Magma. Je to doslova láva. Doslova, podívej. Já si to vezmu a je to kbelík lávy. Wow. Já jsem měl dát tu lávu jinam, abys tam chcípl. Jablí. Jo, mám jablíko. Jablíko, bablíko. Že neměl jsem jablko, tak... jestli si to správně pamatuju, tak... počkat... Prosím? Dej mi prosím to dřevo. Dej mi prosím úplně všechno dřevo, co máš. Jo. A tu tyčku taky. Pořád mám. Nemůžeš se podívat nahoru. Děkuji. Není zeč. Jak to? Aha. No jo, ty nedokážeš utěšit strom, to jsem nevěděl. Já chci nejdřív udělat tu plochu. Pokud vytěžím celý strom, tak začne padat sapling. Já už jsem ho vytěžil. Proto nejdřív jsem chtěl. Tak to stav rychleji. Tak já bych stál tam rychleji, ale ty mě pořád zvazuješ z toho ostrova, rozumíš to? Furt mě
si pamatuju. Počkej, já to zkontroluji. Či ještě tady to tak vypadá, že ne? Jo, teď už to je. Teď už by všechno mělo spadnout sem. Mm-hmm. Jablka by se měly padat, protože chceš jablka? Jablka nepadají daleko od stromu, že? Máš tam jablka. Já vím, já skáču úplně do prčice, do vody. A teď jsem skoro u toho místa, kde končí úplně ta voda. Já asi se utopím. Neutopím. Tak, potřebovali bych krumpač dřevěný. Tak počkej, já jedu nahoru. Nebo víš co, já jsem se rozmyslel. Ach jo. Dobře, tak my si spíš, my jsme umřeli. My umíráme docela dost. Tak, kde? Ne. On je déšť, takže já když vyjdu z té lávy, tak... To se chtěl, jo, krafťák by to chtěl. To je zajímavý zvuk. Já myslím, že bych měl vytěžit tady tu trubu. Myslím, že tady takhle, tak byl ten ostrov, když takhle půjdem. Ale máme málo bloků. Ano. Já si udělám krumpáč. A tobě udělám sekeru. Ty se... No, taky krumpáč dělám. Tady máš na jedné straně rozbitý krumpáč. Já jsem omylem na jedné straně toho nepřidal, takže tady máš rozbitý krumpáč. Ty to je rozbitý krumpáč. Nebudeš mě tím hejtovat. Teď, dívej se na mě, teď mě tím nehejtneš. Co to tam teď padá? Ty si taky spadnu? Dej mi prosím krumpač. Doufám, že se mi zase nerozbije. Dobře, já udělám tobě krumpáč a sobě sekeru. Kolik potřebujeme bloků? Nevím. Ty.
Já rád umírám. Nechceš dělat něco? Ne. Hej, já se chci dostat ven. Je. Ne, já jsem to vlastně zablokoval. Jak to, že jsem přili... Ne. Žijí tady. Možná si myslíte, že hraju na blázna, ale ne. Já si myslím. Ne, ty jsi blázen. Chtěl jsem říct, že takhle se těží kámen. Ano, přesně tak. To nebyl můj. Vyrostl nám stromeček. Vánoční, určitě má hrozně vánoční, protože je hrozně nevánoční stromeček. A já mám další spoustu dřeva. Jo. Jep. Dobrý, už jsem ho vyděšel. Co? Jo. A tady je další, ale ten taky vytěžím. Možná z toho bude mít, hej, teď z toho bude padat, ty už ses dostal takhle daleko, Kuka, já se podívám, jestli už ho vidím, ale měl by být tímhle směrem, nevím, ale já mám hrozně moc dřeva, tak stromy nám budou růst pořád, nenič to list. Jo, toto. Saplingy. Dobrý, mám dva saplingy. Co? Parada. Já mám 52 bloků, tak musím se tam dostavit. Jestli se tam dostavím, tak oh my god, to je tak blízko. Ok, možná je to daleko, ale... já jsem si vzpomněl. My jsme hráli vlastně s Helixem taky. Přímo tenhle svět. A jestli si správně pamatuju, tak na tom Lucky stromě, tak je item frame, kde je Iron Pickaxe, ale ty ho můžeš brát do nekonečna. Takže to bych určitě chtěl. Co? Prosím, ať tam dojdem. Když ho uvidím tady nahoře na té obrazovce, tak by... Prosím.
Už mám jenom pár bloků. Oh my god, pár bloků. Ok, jak vidíte, ty ostrovy jsou docela daleko. Potom je ještě jeden, tamhle podle mě, jo. Tam je, tam kde mám to, tak je nějaký ostrov. Dva ostrovy, myslím, že, jo. Tady takhle, tamhle. Tam, kam se teď dívám, by měl být ten pouštní a tam někde, podle mě, tak by měl být ten strongholdový. Strongholdový, no. Takže doufám, že... jo, máme málo bloků. Helixy. Hmm? Přestaň těžit ten, no, můžeš vlastně ještě těžit ten kámen. Já vím, jak to udělat. Já totiž můžu vzít nějak tu vodu z toho cobblestone generátoru, dát jí tam, vzít si ten Lucky Pickaxe, on se tak jmenuje vážně, a je nekonečný. Potom z těch Lucky bloků můžou totiž vypadnout, víš co, kbelíky lávy a vody. Takže prosím... Jo, takže prosím, běž na stranu, já potřebuji tam rychle dojít. Tak. Už můžeme... Tak já to dostavím, já mám 26 bloků. To je v pohodě, já to udělám. Ty to tam spadíš všechno. Zničíš. Yes! To je v pohodě, Helixy. Ty jsi tam skočil? Spadl. Aha. Tak, jo, tam je ten ostrov. Ty jsi zase vypadnul? Mm-hmm. Ze světa? Ježiši. Spadl z velké výšky. Jak? Nevím. Yes, dal jsem to výš. Jsme tam? Tak, vidíte? Je to, píše to. A podívej, dostal jsem. A další. Oni jsou nekoneční. Musíme tenhle item frame. On je nezničitelný, takže... jo, tohle je propad. O krumpáče se nemusíme starat. Já budu mít za chvilku totiž plný inventář těch krumpáčů. No, ještě tři můžu. Už mám úplně plný inventář a většina... Jo, ty jsi dostavil, ach jo, já to nechtěl, aby jsi dostavil. Já to zničím, jo. Já nechtěl, abys tam dával něco. Hej! Helixy. Prosím, už je neber, já mám plný inventář, jo? Tak co? Zkusíme s těmi lucky blokami. Jo. tak bacha, vždycky bacha, jo? Já jsem ho na tebe hejtoval. Prase! Co to bylo za zvuk? Tak, nesmíme toho vytěžit moc. Většinou z těch lucky bloků nic nepovadá, takže... V pohodě. Prosím, ať mám něco...
Aha, já. Počkej, Helixi, jdeme na ostrov, jdeme na ostrov. Proč? Proč? Já mám truhlu, tak položíme si tady na ostrově. A do toho si budeme dávat věci, jo? Protože tam se může spawnout. Tak tam dej nějaký věci, které nebudeš asi potřebovat. Oh, aha, ta truhla už je plná. Máš prosím nějaký dřevo? Nemáš asi, co? Tohle blbý, tohle blbý. No, počkáme, počkáme. Já jdu asi zpátky na ten Lucky ostrov. Bye bye. Může na Dej teleportnout se? Počkej, až tam dojdu. No víš co, ne, ne, ne. Jo, jo, až tam dojdu. Může se na mě portnout. Aha, už vím. Můžeš. Děkuji. Ne, ne, slepice, slepice. Opo. Ta slepice jen tak skočila pryč. Dobře, pojď, skáč. Skákej do vody, skákej do vody, skákej. Nechce skákat do vody. Ale jo, skákej. Ne. A proč ne? Budeme tam skákat, jestli položíš. Jen jeden blok položíš. A, no, tak podívej. Je to. Helixi. Ty neumíš plavat. Ty nedokážeš prostě držet skákání. Jako vážně. Ty to nedokážeš. No dobře, tak sorry, já se musím zabít. Pojďme se sem, jo. Ty, sorry, sorry, sorry. Já jsem tě nechtěl schodit, sorry. Pojďme se na mě, pojďme se na mě. A já se pak zabiju. Děkuju. Mining fatigue. Nas mining freak. My máme. Já mám strašně moc bloku, mám strašně moc bloku, OK? Je to dobrý. A máme ovce. Oh my god. Budeme moc. Ne. Ty kraso, ta ovce nesmí chcít. Ta ovce nechci, nesmí. Co jsem dostal? Jídlo, jídlo, jídlo. A stěhulák. Dobrý, ten je v pohodě, ten je v pohodě, ten je hodnej. Hlavně, ať neschodíš tu ovci. Hlavně, prosím, neschod tu ovci. Jo, jo. Já jdu udělat farmu. Ahoj, já jsem za tebou šel, když jsi chcípal. Pojď, potřebujeme, co potřebujeme? Co? Vodu vrátíš? Ne. Nikdy. Proč? Protože nechci. Protože ji tam nechci dávat. A z čeho budeme mít kamen? Nevím.
Potřebujeme trávu. Teď už si vzpomínám. Tak já doufám, že se tady někdo spawnen tady. Já budu doufat, že se hele. Pokud budeš moc. Tak získej nějaký semínka. Z čeho? Já nevím. Nevím. Ale z něčeho. Já mám trojzubec. Co mám udělat? Tohle blbý. Truhly. Já mám těch hrozně moc truhel. Prosím. Yes. Shodil jsem ho. Ovce? Nepadí. Hele, můžeme si pustit muziku. Jej. Už já mám ještě jednu truchu. Tak to si položím, to si tu položím. Přestaň mek. Oh, Iron Golem! Ojojojojojo. Enderman. Hlavně se na něj nedívej. Nemluv takhle na mě. Ne. Koleme, ne. Potřebuju bloky. Ne. Naš laký ostrov. Laký ostrov. Dob. Laký ostrov. Ne, Cleaver. Odpalil ten strop a už nemáme nekonečný krumpáče.